potřebuji tomu uvěřit, já tomu potřebuji uvěřit a uvádět to do praxe. Aby se uvedlo do praxe vlastně to, čemu věříme. Řekněte, my máme spoustu znalostí. Věříme spoustě věcem z Bible. Máme Krista ve svém životě, ve svém srdci, milujeme ho. Ale kde je ta praxe? Potřebujeme být asi smělejší a trochu riskovat. Když mu vydáme sami sebe, když mu vydáme to, co máme, on několikanásobně nám to vrátí. Jenom mu v té důvěře potřebujeme i prakticky to prokázat. Víte, mnohokrát my říkáme, miluju tě, miluju tě, miluju tě, miluju tě, ale dělám si svoje věci. Říkám, miluju tě, miluju tě, ale držím svoji peněženku. Říkám, miluju tě, ale bojím se jít třeba za nějakým člověkem a říkat mu o Kristu. Často mě přemůže strach. Nebo něco, protože je to vždycky strach. Strach o budoucnost. Strach, jestli zajistím třeba svoji rodinu. Strach o to, jestli, jak si o mě budou lidi smýšlet a povídat. Strach o to, jakou budu mít hodnotu před lidma. A tak dále. Vždycky to je strach. Jenomže dokonalá láska vyhání všechen strach. A dokonalá láska je ta, kterou přijímáme od Krista, ale kterou teď se podržte, taky praktikujeme. Tehdy totiž naše láska se stává dokonalou. Když přijmeme tu boží všemohoucí lásku od všemohoucího a pak ji začneme praktikovat pro sebe, protože milujeme druhého tak, jako milujeme sami sebe, ale taky pro druhé. A tehdy se stává dokonalou. Proč? Protože když my ji necháme proudit, tak ona se zmocňuje. Ona se zvětšuje v našem životě. Ona přichází víc. Když my pouštíme po vodě, když dáváme druhým, tak dostaneme víc. To je prostě boží zákon zasívání a sklízení.